K nácviku povecké techniky prsou hodně využívám plavání prsových nohou s poveckou destičkou a zaměřuji se na to, abych plavala úzký kop, abych vytáčela chodidla směrem k hladině. K nadčasování využívám nácvik motýlových nohou s prsovýma rukama, to znamená, že na jeden motýlový kop vložím jedny prsové ruce a tím já dokážu nadčasovat ten plavecký záběr tak, že se posouvám jenom dopředu a stále držím polohu těla na hladině. A když se tohle všechno zvládne, tak nastupuje prsová souhra, to znamená nácvik prsových nohou a k tomu prsové ruce.